Tak, házej před sebe, Lucí, tak. Tak ještě uloupneš? A hoď, Lucinko, jo? No a hází to trošku dál, Lucinko, jo? Aby do tebe neklovly. Tak, šikulka. Dál, takhle pěkně dál to házej. Huš. Huš. Běžte dál, kachny jedny nedočkavý. Huš. Veď, ty jsou teda ale drzí. Ty jsou drzí. Hází, Lucinko, dál. Tak, šikulka, Lucinka hází dál. Je, ty jsi šikovná holka. A druhá. A další. Šikulka. Tak si dala papat, vy. Tak kačky, už běžte, už nic nemáme, vy. Řekni, už nic nemáme, už jsme to všechno udali. Už není. Už jsme vypotřebovali všechny rohlíčky. Tak řekni, hele, kačky, jak odchází, zjistili, že už nic není, tak jdou pryč. No to je sranda. Jdem na hřiště, takže jo. Tak jdem.